Dámy a pánové, dnešním hostem na Standa Show je Honza Tuna, moderátor a novinář, kterého znáte asi z pořadu a dost. Tak Honzo, ahoj, ještě jednou. Ahoj, kvítám. Stando, já se teda uh, budu během tvého představování dekostýmovat, protože jsem se <laughs> jak všude jezdím na poslední chvíli. Já celý život žiju asi tak s půlhodinovým zpožděním, Ale přijel jsem před, že svou, stihl jsem to. Tak jsem se nestihl ani jako uh, Nebojte se, nebudu se svíkat celý, sundám jenom nejdříve nákrčník. Tak. Mezi Nákrčníkem a Mikinou můžeš povídat a Postupně něco? se budeš dál svýkat během podcastu. Jo. Podle toho, co budeš dělat. <laughs> Lidi tě znají jako moderátora a dost, že jo? Děláš, máš strašně moc epizod za sebou, já jsem četl, že přes 500 epizod. Nějak prostě. a hromady milionů ty... zhlídnutí a hromadu kaus, který třeba, i přesto, že já nejsem tvůj pravidelný jako divák, tak se ke mně sem tam dostanou. A registruju nebo pamatuju si tvoje bubble tea. Bubble tea, to byla <laughs> velká kauza. <laughs> Pak nás žalovali o 100 milionů. Kecáš. <laughs> jo, jo, jo. Bab, a vy jste je ale dovedli ke krachu, ne? Jako skoro. No, oni přišli o licenci pro střední Evropu, protože, uh, protože podváděli a kecali, no, to se prostě nedělá, no. Ty krásu. a, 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 a jako chovali se neslušně a ohrožovali lidi, jako kdyby řekli na rovinu, co ty nápoje obsahují, tak my maximálně řekneme, ano, tohle není úplně nejlepší volba pro děti, lepší když budete pít já nevím, čistou vodu, ovocní šťávy a tak dále. Ale když to vydávali za za drinky, které jsou přírodní, bez chemických barviv a zobarviv. Zdraví ještě. Zdraví že? a tak dále, bez cukru a já nevím, co všechno. Najeli si na to všechny mladí YouTuber. Já jsem tenkrát poprvé v životě zjistil, jakou moc mají youtubery. Já jsem do té doby žádného neznal, já jsem vůbec nevěděl, co to je. A teď tam na mě skákala ta jména. A uvědomil jsem si, jak opravdu dokážou ovlivňovat to, co ty děti, děti potom dělají, co jedí a pí a tak dále. Tak jsem říkal, tyhle, to je jízda. Hmm. No a to největší, co mě naštvalo, že oni opravdu lhali i těm rodičům, kteří se konkrétně, opravdu konkrétně zeptali, co to obsahuje. Protože nám napsala maminka, jejíž dcera, bylo jí v té době asi 12, uh, alergik, atopický exém, což já jsem zažil jako dítě, jsem měl taky atopický exém a měla nějaký stravovací doporučení, co má jíst a co nemá jíst, aby se jí ten exém nevrátil. Ona to dodržovala v pohodě kůže v cajku. No a pak najednou se to začalo zhoršovat dramaticky a maminka začala zjišťovat, co ta holka dělá jinak. Bylo v hmm. okolo 12, začala sama chodit uh, ze školy a stavovala se s kámoškama na floře a kupovala si tam uh, od Bubble že to Bubble Tea, který mimochodem stál přes stovku. Pro mě to bylo neuvěřitelný. To tak, musela že... být marže jako kráva na to. Jo, strašný, to je prostě, když si vezme, že to je vlastně nic, že no, ona bída. Uh, no tak ta maminka napsala do té firmy, zeptala se té holčičky... Uh, jako jaký pěv, ona říká borůvkový, jaký modrý, když se v tom vyznáš, tak víš, že prostě takhle zářivě modrý nemůže být přírodně, příroda ti neudělá takovýhle barvy. No a oni napsali včetně toho šéfa té firmy, se jí zaručili, že je to všechno přírodní, že v tom nejsou žádná azobarvy nic. Hmm, hmm. Ta maminka, protože byla rozumná, tak to stejně té dceři zakázala. No a pak se ukázalo testami, který jsme testy, je správně. Testy, které jsme dělali, že opravdu je to plný azobarviv. A azobarviva jsou fakt svinstva, ty se vyrábí prostě z toluenu, z hnědouhelného dechtu, z ropy a tak dále, prostě, aby to bylo no prostě navoněná hmm. krásně barevný. Hmm. No a ještě ten čaj byl jako namistrovaný nám tam na když jsme odebírali vzorky, no tak se rozjela ta kauza, mělo to jako řadu dílů. A potom z Anglie, kde je matka té společnosti, kde už v té době to prodávali s přírodními barvivy. A tady to prostě, Všetředli. oni měli, že jo, měli, jak se tomu říká, když dostaneš uh, tu značku, Uh, a můžeš to prodávat potom. Exkluzivní jiný. zastoupení nějaké? No, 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 ono se tomu říká, napište nám to někdo, já teď nemůžu najít to slovo, to je hrozný, ten Alzheimer je prostě strašný. <laughs> uh, no, to je jedno. No. no, takže oni měli pro Českou republiku, pro Slovensko, pro Maďarsko, pro Licence. Polsko licenci. A ještě jinak se tomu říká, ale to je jedno, to není podstatné, já si myslím, že nám všichni rozumějí. A, a na základě toho o to přišli, protože my jsme psali i do toho Londýna. – Franchisa. – Frančíza, ano. Oni měli frančízu, díky, díky. Děkujeme. To je jak skvělý, to je přesně to živý vysílání. Kdybychom byli živě, tak nevíme, frančíza. Tak. No takže o to přišli, a víš, co, jaký byli oni ještě nejlepší frajeři? Že oni už o to přišli, tak si založili nějaký svý oksotý, a ještě to prodávali v kerýmkách, mm -hmm. bubble logy nadnárodní firmy. Tvrdili, že to doprodávají, ale to je stejný, jako kdyby ty si tady prostě vařil někde ve sklepě prostě nějakou limonádu a dával jsi to do flašek vodku, protože ti zbyli, <laughs> že jo, tylo. No, tak no. jako šmejdi vlastně bylo, no, no, no. Dá se říct takhle. Byla to, byla to jako velká prasárna. Znovu říkám, já jsem velký zastánce svobody a svoboda je pro mě nejvyšší hodnota, tak prostě na tom trhu máš prostě kvalitní i nekvalitní potraviny, i průměrný. A každý, ať si vybere, přece nebudeme všem nakazovat, co mají jíst a pít, to už tady bylo. Jestli chce někdo pít nezdravý věci, ať, no. že jo? Přesně, ale Ale musí mít ty informace, protože hmm. svoboda neexistuje bez informací. Ty když budeš mít informace a budeš vědět, co to obsahuje, tak se rozhodneš, jestli to budeš jíst a pít, a nebo jestli to jíst a pít nebudeš. Ale když ti někdo bude lhát, tak ty nemáš tu svobodnou volbu, protože se rozhoduješ na základě nějaký lži. A takhle to bylo za komunistů. Mě strašně vadí, e, když spoustu lidí si myslí, když my testujeme různě potraviny a děláme tohle, a říkají, to by se za komunistů nestalo, to tady byly kvalitní potraviny. Ha. Houby, jsem chtěl říct to zprostý slovo. My jsme to jenom nevěděli, ty lidi to nevěděli. Aha. Nemuselo být nic na etiketách, na obale. Tajily se informace, neexistovaly svobodní pořady, jako je a dost, neexistovaly spotřebitelské organizace, neexistovala svobodná média. Všechno se tutlalo. A prostě ta nevědomost vedla k tomu, že ty lidi žili v nějakém takovém tom, v té blahoslavené nevědomosti a v té spokojenosti. Teď si to samozřejmě ještě jako zlepšují, protože paměť je selektivní, že jo? takže si pamatuješ ty lepší věci a spoustu lidí tenkrát bylo mladé, tak si pamatuje svůj první sex, takže si má spojenou tu dobrou limonádu, řekne: Tenkrát byla lepší, a ty potraviny byly daleko horší. A proti tomu teda se snažíme vymezovat, že náš pořád neukazuje o tom, že teď potraviny jsou horší, jsou daleko, daleko lepší, kvalitnější. A máme celý výběr potravin, můžeme si vybrat. A záleží na každém nás, o tom je svoboda. Na každém z nás záleží, co si vybereme. Ale musíme mít ty informace. Hmm. Takže teď to musí jít na etiketě a tak dále. A to je, to je prostě dobře. Ale pak je blbý, když někdo podvádí. Pak my se nemůžeme svobodně rozhodnout a proti tomu bojuju. Mně mm -hmm. na týden z tý kauze přišlo zajímavý. Pokud se nepletu, on to úplně původně odstartoval youtuber Kapitán J, že jo, který natočil vlastně super video, jak vyvařil ten bubble tea a zbyl mu tam ten cukr. což ten karamil, teda sama o, ten karamil, což sama o sobě nic jako neříkalo, ale myslím, že nad upozornil vydal se správným směrem. Že jo. Ale, přip... když vyvaříš kolu, tak ti tam taky zbyde. To kramil. mě připomněl zajímavou věc, protože s tím Captain J, ne, jak se jmenoval? Ke, Já říkám Kapitán J, ale. Kapitán. A ne, on se možná jmenoval nějak jinak. No. Napište nám to, prosím vás, napište <laughs> nám to. Tady sedí už jako životem unavený, mozkový závěty zničený muž, který prostě si jen tak ne, něco nepamatuje, pomalu ani jak se jmenuje. On to točil a mně s tímhle námětem přišel tehdejší šéf streamu Lukáš Záhoř, jinak... Skvělý člověk, jako mediální vizionář a hlavně člověk, který si jde za svým. Já takových lidi mám rád, navzdory všemu, který to nevzdává. Já, já miluji uh, knížku uh, vyhočtého Skolaven z kola ven no. s filmovanou uh, panem Formanem. Přelet nad, kukačím, nad kukačím, hnízdem. kukačím hnízdem. Ta zásadní scéna, kdy tam hlavní hrdina Jack Nicholson je u toho umyvadla a snaží se ho vytrhnout a nevíde mu to samozřejmě, protože to zvládne až na konci Indian, který celou dobu vypadá alert. jako uh, hluchý. A řekne, aspoň jsem to zkusil. A to je Lukáš Záhoř. Lukáš prostě zkoušel takových věcí a díky němu vznikaly věci jako kancelář Blaník. Um, uh, Janek Krubeš díky no. němu vyrost, že mu dal prostor prostě um, dal mu důvěru. Uh, Kazma, že jo? Kamil Bartošek prostě. to... Za těma ale všema lidma a pořadama stojí Lukáš i za Adostem, do kterého mě dotlačil, protože já jsem už nechtěl před kamerou žádným případě, on na mě tlačil pořád. Byl tady tak, jako host, takže pokud by to někoho zajímalo. Tak ne, si Lukáš, Lukáš, to jméno si zapamatujte, to je opravdu velký uh, vizionář a velký člověk a hlavně člověk, protože spoustu lidí v jakýkoliv profesi. Je třeba skvělými profesionály, ale lidsky charakterově třeba nic moc. A pak máš ty skvělí lidi, kteří zase ale třeba tu branži moc neumějí a ta profese jim nejde. Prostě se ten charakter a profese nedrží za ruku. A u Lukáše se to teda drží takhle. Jako to je fakt úrovný člověk. Tak jako je těžký, když sám sebe hodnotíš, ale já vím, že jsem samozřejmě nejlepší na celém světě, ale nebudu to tady říkat, takže no ne, já – Mám spoustu chyb, spoustu jako to. – A teďka no, k tomu kapitány Joey? já jsem od, od, od Takže Lukáš uh, přišel s tímhle tématem, že jeho starší dcera mi vzkazuje, že prostě ať se na to zaměřím, že prostě jsou nápoje bubble tea a že tvrdí, že je to přírodní, a přitom, že je to barevný a že asi v tom budou konzervanty a tak dále. A když mi řekl, kolik to stojí, že to stojí přes stovku, ten kalímek, tak jsem hmm. říkal, to je ale strašně okrajový, protože to si nemůže nikdo kupovat, to si kupuje prostě <laughs> zlatá pražská mládež. A to prostě je pro pár lidí, kdo by si koupil klímek něčeho, za více jak kilo, že, pokud to není prostě opravdu něco něco hodně zajímavého. Ale jo, nějaký... tak ono, kafe ve Starbucksu taky stojí kilo, že jo? Zase na druhou stranu. Fakt jo, já jsem ve Starbucksu nebyl ani... Fakt, já taky, jo. já nevím. <laughs> Možná a, a to ne. si kupuješ tu značku, že jo, zase. No. A, nebo já nevím. Kamarádka tvrdí teda, že jako tam je kafe dobrý, ale zase to má spojený s tím, když v Americe dělal školu, že jo? Takže tam má ty prostě emoční, emoční jí, vzpomínky jo. a emoční paměť. No a, prostě no to a já drahý... jsem prostě to dlouho odmítal, ale najednou. Salo strašných lidí, ať se na to zaměříme, to testujeme, protože mě teda do, do pořadu píše hodně lidí, co si vážím, ale ne všechno jsme schopni samozřejmě natočit. Tak jsem prostě po půl roce řekl jo, Zjistil jsem, že ještě ten kapitán, jehož druhý jméno si nepamatujeme, pokud nám ho někdo napíše. Kapitán JTV má. JTV, to, ano, to ano. Napisal. Já kdybych si tamhle nenabíjel telefon v nabíjecí, jak by se i podíval, jak se jmenuje občanský jménem, on se jmenuje nějak jinak. A je to kluk z Plzně. Takže i s ním jsme točili. A ten nám třeba vyprávěl o tom, jak ho ta firma vydírala, protože on o tom něco natočil, kontaktovalo ho s firmy a na něj si dovolili být drsní, což na mě si nedovolili. Viděl nějakého kluka z Plzně, youtubera, tak ho nejdřív pozvali do firmy, že mu ukážu, jak se to vyrábí nebo něco. Pak ho tam nepustili, ale pak na něj naběhli a vyhrožovali mu právníky, vyhrožovali jeho rodičům, dokonce, jestli se nepletu, volali a že je zniče, já nevím, co všechno. Takže jsem s ním točil, protože to je prasárna na ten kluk, jenom no to... pozor měl na to. A on říkal, hlavní důvod, proč o tom točil na YouTube videa, bylo to, že on docela sportoval a spoustu jeho kamarádů vrstevníků mělo pocit, že si kupují ten zdravý nápoj, že? protože to bylo prezentované, že je to bez cukru a těch azobarviv, o kterých jsem mluvil, a bez konzervantů. A tohle všechno tam bylo. Hmm. Oni pak jenom změnili, že tam dali bez přidaného, cukru. Hmm. nebo něco ne, nebo ně, nevím. A to je hustý, jako to vyhrožování. Už já nad tím přemýšlím, že youtuberi sice. Mají určitou moc, jo. Hmm. ale takhle ta firma přijde a takhle si jim začne vyrožovat právníkama a ten youtuber sám nezmůže nic. Zatímco ty tím, že máš za sebou velký mediální dům uh, s právním oddělením, který předpokládám, používáš docela často, tak si můžeš dovolit na ty firmy udělat mnohem větší tlak. Víš, e. že tam vidím ten rozdíl trošičku. Hele, je to daný dvěma věcma. Nepoužívám ty právní služby zas tak často, protože hele já v té branži jsem, jaké je teď rok 2001, a říkal si, že vás chtěli soudit. Vo, no, vo chtěli, ale jo. Určitě, určitě. Máš tam tohle v, zá v zádech, ale že to není zase tak často, že málo kdy nás někdo žaluje, protože my to máme tak vyfutrovaný, že těm firmám, který podvádějí, dojde, že by vedli marný boj. A já jsem, mnohdy na ty soudy těším, protože tam pak <laughs> můžou vylíst na povrch věci, které my třeba ani na první dobrou nevíme. Víš, když pak se dokazuje a tak dále. Byl někdy? Žalujte si nás. No, byl jsem jo, souda. jo. Jo, A můžeš říct, třeba? Tak, Bubble, že jo, bylo. Teď. A ten, soud proběhl, ten, ten soud proběhl. To soud... je krásno. Prohráli ho. Potom se s námi uh, soudil majitel Marlenky, co vyrábí ten takový jakoby medovník, protože ano. my jsme dělali sérii reportáží o palmovém oleji a tuku a ukazovali jsme o tom, ukazovali jsme to, jak vlastně se tím ničí planeta, jak se tím ničí prostě prales, jak uh, přicházejí zvířata, o... Uh, vůj přirozený prostor, že orangutani, hmm. dokonce už v Africe se začaly palmy olejný pěstovat, takže gorily, jak se tím ničí voda, protože ty palmy se strašně uh, stříkají pesticidy a hnojí, teď jim řeknu přesně, ale opravdu je to obrovská ekologická zátěž pro ekosystém. Pro mě jenom, nevím, jestli jsi viděl poslední žluté trabanty, tak oni Jde. projížděli nějakou tou zemí se pěstuje ten, olej a ukazovali, jak vlastně je to, ale to, není jako v jedno město, to je prostě celá obrovská území zakrytá nějakým typem smogu, bůh ví To tam vypálíš, že jo, to tam vysázíš ty palmy. A já mám pocit, že v jednom z těch dílů jsme právě s Danem Přibáněm mluvili, že nám o tom vyprávěl, že žlutý trabanty jsou tam, no, Tak ten, nebo Přibáň. No, no. to je hrozný, já jsem... Musím začít koncentrovat. Prostě dan a, – No a je to strašný, jako no, ten palmový Je to šílený. – Takže Marlenka se s váma No, Jako pokud můžete, já to teda dělám, že si čtu na etiketách, jestli tam je palmový tuk nebo palmový olej a když to tam jak si ho nekupuju. Mm. A je teda pravda, že zase ten mediální tlak dokázal to, že opravdu spoustu firem už od toho ustoupilo a dokonce se tím pišní a říkají bez palmového oleju, bez, pa, bez palmového tuku. A to, to jsem rád, a právě firmy, které tohle dělají, tak ukazujeme. Ukazujeme, mm. protože si myslím, že bychom neměli být jenom ty, jako ukazují na to, co je špatný, ale zároveň, když je něco dobrý, tak to ukázat, protože dobro je nakažlivý. A když jedna firma uvidí, že ta druhá, která něco zlepšila, že se o ní ví, že se dostane do nějakého sledovaného pořadu, tak to příště udělá taky. Byť třeba z těchto pragmatických důvodů. Uh, ale to mi nevadí, protože podle mě o dobro by se mělo vědět, že ho? nemělo neměl by být někde schovaný v koutu. Takže tyhle protože my jsme měli jeden z těch dílů, byla to série prostě reportáží, docela několik let jsme to dělali, tak byla o tom, že jsme ukazovali uh, tradiční výrobky, které se tváří jako tradiční, že jsou tady já nevím 100, 200 let a dávají do toho palmový olej, což je nesmysl, aby v nich byl, jo. Hmm. Protože ten palmový olej se zase tak dlouho nepoužívá minimálně v našich zeměpisných šířkách. A jen tam byl lehce zmíněná Marlenka, ukazovali jsme jiný nějaký medovník, který přišel na máslo, no a ten majitel, prostě to bylo několik soudů, jako sérií soudů, jako odvolačka, dokonce šel až na dovolání a všechno prohrál, dokonce nám pak musel platit náklady řízení a hmm. tak. Hmm. Ale já už ten konec jsem už pak tam nechodil vypovídat, na začátku jsem chodil k tomu soudu vypovídat, pak už to samozřejmě řešili jenom právníci. A pak byla největší absurdita, že mi před Nějakým dobem, dobou přišel e-mail, protože mám, máme, pokud nám chcete napsat, tak a dost ale tam chodí takové množství e, námětů, podnětů, e, dotazů, že myslím, musí pomáhat kolegyně, tak mi přeposlala, že prostě od té firmy přišlo, že mě zvou do výroby a já nevím co. A tvářili se jako by nic. A mysleli si, že já tam najednou naklušu potom, tom, co nás jako dva, tři roky vláčili po všech možných soudech. A kdyby to šlo snad k soudu uh, sluneční galaxie, tak jsme <laughs> i tam, jo. Tak to ono, tak uh, to Hele, už nejím teda tu. Jenom rychle mi řekni, mě to zajímá, ale nechci to úplně rozebírat. Ale uh, ten palmový olej, proč oni ho tam přidávají? On má chuťovou, chuťový důvod. Nebo? Jednak je levný a jednak uh, má dobrou konzistenci. Víš, že to je takový jako. Dělá konzistenci ty víš, že to je to takový. Jo. To říci, není to jemný, o chuti, vlaský, je to o té no, no, no. o otáčky. A chut možná taky, a hlavně, levnej, no. jo. hlavně a to, je ono, levnej. Ale se si to můžou nahradit lepším nějakým olejem, ale mm. ten je dražší Tam se říká, i ten kokosový, že není úplně nejlepší. Nikdy máš kokosový. Samozřejmě, třeba u toho druhu výrobku, jako jsou ty medovníky, nejlepší to máslo, který je tam přirozený. Uh -huh. A tak. no Levný hmm. a má dobré vlastnosti, že v určitý teplotě ti nestuhne. A jako z hlediska té výroby je pro mě jednodušší ho používat, ale vnější. o no. uh -huh. penězích. z no. nich. Uh -huh. A vlastně no. by byl v pohodě, kdyby to jeho pěstování nemělo tak devastující o, dopady na to místo, kde se pěstuje? No, ty Když si budeš pěstovat palmu na zahradě a nebudeš kvůli tomu vypalovat ohromné množství deštních pralesů, kde prostě vybiješ ohromné množství zvířat, prostě zničíš ekosystém, tak uh, to není samo o sobě špatný. Mm -hmm. Tak tam je nějaký poměr nasycených a nenasycených kyselin, ale to není úplně to hlavní. Taky není, není úplně zdravý, teda, to, to je fakt. Jo. Ale to hlavní je ta zátěž pro tu planetu a tím pádem pro nás všechny, protože sice se to z našeho českého pohledu tady mezi těma horama, jak nemáme moře a jsme někdy zahleděni sami do sebe, při, se nám zdá, že je to strašně daleko, ale. Není to daleko nějak no. planeta je kulatá a je malá. No. Um, hele zkusím trošičku jako argument k tomu tomu, co by možná někdo namítnul, jestli vlastně pro ty země, kde pěstují ten palmový olej, tak jestli to vlastně pro ně není fajn. Protože kdyby ten olej nepěstovali, tak jsou na tom ekonomicky mnohem hůř a těm lidem se tam žije mnohem hůř, a takhle mají aspoň něco, z čeho můžou vydělávat. Tam jako ty lidi dělají jako opravdu za nějaký drobný a dokonce tam právě jsou pak ty požáry a Hele, já ti úplně přesně ty argumenty teď neřeknu, protože už to je pár let, co jsme tohle dělali a kdybych se teď zpětně podíval na ty rapky, tak ti zcela jistě řeknu i ty argumenty ohledně tohodle. Přiznám se, hmm. že se v tuhle chvíli nepamatuju, ale vím, že to má i velmi negativní dopad na ty lidi, kteří tam, tam žijou. Ono jako najednou začnou žít v prostředí, který je, když to řeknu hodně, zjednodušeně otrávený, že? takže hmm tam pak ty lidi umírají, protože je otrávená voda tím. Anaboují, Nosí tam respirátor, ale... i když není korona. Přesně tak, no. Kvůli tomu. Hmm. A je tam na dlouhou dobu otrávená. Ono to tam vlastně, to je takový to, že využíváš to na tu chvíli využít, respektive zneužít a odkopnout. Že prostě opravdu ta půda, pak tam řadu let prostě bude k ničemu, jako pro, po generace. Hmm. A to je takový, že ty vyměníš ten jednorázový zisk za ten dlouhodobý, ono to slovo je zpropagovaný, ale ten udržitelný rozvoj, že prostě se tam zničí, že v tu chvíli najednou se vám vydělali strašní peníze a ty peníze samozřejmě nejdou po, pro, po ty, pro ty místní, že to, to jdou pro nadnárodní biznesy a společnosti. A to já nejsem, já jsem pravičák, já nejsem nějaký, který by odsuzoval, když někdo podniká to v žádném případě. Hmm. Ale pro ty místní to nemá žádný pozitivní vliv. Ale hele, já se potřebuju slíknout a já jsem tě přerušil. Slíkni <laughs> se. Já a já zatím uh, nadhodím k tomu další téma, co mě k tomu zajímá. Uh, bavíš se nebo mluvíš o rychlém zisku? Zmiňovali jsme to bubble tea a tam pro mě bylo fascinující. A to byl poprvé, kdy já jsem nějak začal vnímat uh, případně i negativní vliv influencerů. Mm. A teďka jako chudák. Okay, okay. <laughs> Máme miniaturu. Zemů <laughs> uh, se taky dostaneme, jak hubneš. Ale chci, chci, chci říct teďka, uh, Terry Blitza, no určitě jako holka, jejíž jméno ti něco říká. A já jsem třeba o tom natáčel video. A byl jsem v tom videu na ní vlastně zlej, mm. jako jo, protože mm, na druhou stranu… – Já se pamatlu, teď... že ty se do toho zapojil, že jo, do téhle kauzy. – No, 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 to bylo moje první úspěšný video, mm. jakože po, po jsem viděl, že nějaký video může lidi mm. tak zajímat. A já vlastně teď zpětně nevím, jestli na ní mám být jako nazlobený nebo ne. Jak ty se koukáš vlastně na ten svět influencerů a na tohle z toho? – mi problém, že dost často to jsou mladí lidi, kteří jsou a to jsme takový byli všichni jako vyplácaný na ze slávy, možná z nějakých peněz, byť spoustu těchto těch influencerů a youtuberů. Jak jsem zjistil právě na téhle kauze, to dělá jako za směšný peníze, nebo za to, když to hodně zjednoduším, že za to, že tý holce někdo dá rtěnku, tak ona natočí video, kde řekne, že ta rtěnka je skvělá a mm. desetitisíce holek si tu rtěnku bude kupovat, včetně mých dcer, který se taky nechávají ovlivňovat všema, všema těmahle, klukama a holkama. Jako je to přirozený, Hele, ta doba je taková, já nejsem zastánce jako moc velkých regulací. Je to takový, že si říkáš, že to je dobrý, že každý si vlastně může říct, co chce. Zároveň je to ale nebezpečný ve chvíli, že tyhle lidi mnohdy ještě nejsou ukotvený, jsou fakt jako z toho v uvozovkách velkého světa vyplácený. Hmm. Já jsem taky byl, doteďka jsem, já jsem prostě obyčejný kluk a uh, strutnová, čouhá sláma z bod, respektive sníh, takže uh, když pak jako seš tak jako, taky koukáš tak, jako s otevřenýma očima, ale když se ti tohle stane, je ti 12 nebo je ti 14, uh, tak můžeš dělat blbosti a pak je blbý, že ovlivní spoustu lidí. No. Já si pamatuju, že tahle ta Terry Blitzen, a ona nebyla jediná, byla ještě Falenka a ještě nějaký další. Z nějakého důvodu se to svezlo po ní. Já vím proč, protože ona to uh, začala vlastně hájit. Ona a to vlastně začala hájit, no ale pak, když jsme to natočili, tak ona jako první z toho vystoupila a řekla, že jí vlastně taky lhali. Že ji taky tvrdili, no, ja. že je to přírodní, že ona tomu věřila a tak dále. A vím, že těch youtuberů bylo víc. A potom dokonce, i když oni si to přejmenovali, nebo přejmenovali, přišli o tu licence a začali to vařit, v uvozovkách vařit, tady. Takže potom tam byl ten, jak skáče parkoury, teď se mu narodilo to dítě kluk. tady, tady. jo, jeden čas ho žerali mít děti hodně. A ten taky vlastně říkal, že jo, v něčem podvedl, už si nepamatuju, ale že neměl ty informace a to je o tom. Já kdyby mě oslovila firma, protože už nějakou dobu to dělám a už nejsem vyplácený 12-letý kluk. Jsem teď na úrovni jsem se dostal tak 17 a v těch 17 letech už přece jenom to máš hlavě trošku víc rovnání. <laughs> ne, dělám se kozy. Uh, tak se budu zajímat, budu chtít vědět nějaký záruky, že svý jméno a svůj mediální vliv nedávám pod nějakou prasárnu. Když to tady, můžeš prostě nakecat cokoliv. Ale myslím si, že třeba tahle kauza, myslím si, že to byla první kauza v téhle zemi, která ukázala youtuberům, že není úplně dobrý Kývat se spojovat s čímkoliv, že si můžou ublížit tím, mm -hmm. když se spojí s nějakými podvodníky. A potom taky, jestli si dobře pamatuju, už tam neměli žádný youtubery a jenom je propagovali nějaký třetí řadí, já vždycky říkám celebrity, polobrity, tak tohle nebyly čtvrtě, nějaký prostě nějaký bejvalý mis nebo něco takového, a který vlastně už neměli takovouhle mediální moc, no. že už hmm. jako došlo těm youtuberům, že, že nemůžou brát úplně všechno. To je pravda. A já to to byl to... Zlom, jako. no. zlom, protože skutečně do té doby tak všichni brali v vozovkách všechno. všechno. A tady, ta, a bohužel ta tedy teda to schytala vlastně. za všechny, a, ale ukázala, že to a ona potom, i, jako myslím, že to mělo i určitým způsobem dopad na tu její tvorbu a na mm. tu její kariéru. Jo. To bylo fakt silný. A, mm. a zase, a ale na druhou stranu, asi holka získala docela dost zkušenost. Já či? si myslím, že to je dobře nejenom pro ní, ale i pro ostatní. Že prostě není dobrý brát za 30 stříbrných všechno, že mm. že peníze nejsou všechno. A já jsem fakt slyšel, někdo mi pak říkal, že jako oni ani nedostávali moc peněz. Jo, že no ona, ona tu firmu měla ráda, protože mm. oni organizovali narozeniny, že jo. Mm. A oni dělali jako mm. kamarádi, že jo kamarádský přístup. Já jsem slyšel, že tam prej ty lidi, jako takový ty, ne ten management, ale ty dole, že to byli jako fajn lidi, že jo. Takže kamarádi a mm. tak dále. Mm. Nám tam vyprávěli neuvěřitelný příběh, já ani všechno z toho nemůžu říct, proto Protože samozřejmě to nejsem schopný prokázat, takže by to mohlo být žalovatelné. Všechno to, co jsem tady řekl, tak samozřejmě jsem schopný prokázat. Takže pokud se na nás díváte a chcete nás žalovat, tak u soudu tohle všechno prokážu. A to, co neprokážu, neřeknu. Ale tam se děly jako hrozné věci. Jako, kdyby ty věci byly prokazatelné, tak těch dílů ještě dvakrát tolik. A jsou ještě daleko drsnější i směrem k těm zaměstnancům, kterým tam byly, když jsme odebírali vzorky, tak nám tam ta prodavačka vlastně plakala, pak nám říkala, jako, co má třeba ve smlouvě a takovéhle další věci. Hmm. A jako bylo, to, bylo to fakt jako Fakt hodně drsný, no. Hmm. No, ty jsi byl i drsný v té reportáži. Já jsem na tebe, ty si šel k tomu stánku nějakému, že jo? a tam, si to správně pamatuju, tak tam se do nich rejelo s něčím. A to zase musím říct, že já jako na to mám rád, protože investigativu tady dělá spousta, spotřebitelskou investigativu tady dělá spousta lidí. Ale mně se líbí, jak na to jde vidět, že tě to fakt sere. A hmm. seš v těch telefonátech a v tom vyjednávání s těma lidma, jako tak vlastně přirozeně. Naštvaný a přirozeně drsnej. No, protože mě fakt ty věci zajímají, mě to jako baví. Tady vzkaz pro jednu nejmenovanou krásnou dámu. Opravdu jsem o tom přesvědčený, že kdo chce zapolovat, musí sám hořet. Prostě a. pokud si jdeš udělat nějaký kšeft a jdeš natáčet, a je ti to taková vyzývaný, tak to nemůže být dobrý ty lidi ti to neuvěřej. Prostě musíš opravdu a já. Uh, já si ty věci fakt beru osobně, protože já zatím vidím tu maminku té dcery, která prostě nejenom má znovu atopický exém. Já zatím vidím ty nemoci, které prostě děti jednou můžou mít. Já sám mám děti, já jsem otec čtyřech dětí, tak hmm. mě to štve, mě to občansky štve. Já prostě jsem na prvním místě jsem občan a člověk a pak jsem až teprve novinář. Já moc nemám rád takovou tu sterilní vykastrovanou novinařinu, že pět minut dáš oběti holokaustu a pět minut dáš uh, náckovi a ať si divák jako přebere takovou tu vyváženost, kde prostě jenom seš držák mikrofonu. To podle mě není zpráva na novinařina. Mm. A ať si kdo chce, co chce, říká, a říká, to je angažovaná žurnalistika. Klidně jsem angažovaný novinář. Mně jde o to, abych pokud můžu něco změnit k lepšímu, tak abych to udělal. A ne, že prostě si ho říká, tak si dneska natočím jednu repku, zítra si natočím druhou, tady jako dostanu za to tyhle peníze, tady za to dostanu tyhle peníze. Jo, samozřejmě, je to moje práce, takže samozřejmě za to beru nějaký honorář. A je to důležitý, Peníze jsou důležitý, nesmí se z nich člověk posrat, musí vědět, že to je jenom prostředek. Takže, jako když mi někdo píše, že to dělám pro peníze, ano, je to moje práce, jako to z práci děláme za peníze, ale to podstatné pro mě je, že chci, a já vím, že to teď bude znít strašně pateticky a strašně divně, a ten tunel je prostě blázen, ale chci měnit věci k lepšímu. A myslím si, já vím, že lidi, kteří mě znají, tak si řeknou zase, už zase tohle melé, on je trapnej tu na... Mně se strašně líbí to, co řekl Jan Palach, že prostě každý bychom měli bojovat proti tomu zlu, na který stačíme. Ale měli bychom bojovat, protože spoustu lidí si řekne, že to nemá smysl, já stejně nic nezmůžu. Když si tohle řekne milion lidí, že nic nezmůže, tak opravdu nic nezmůže. A když si milion lidí řekne, že něco zmůže a něco udělá, tak prostě něco změní. Hmm. My třeba s Jankem Rubešem, kam, s kamarádem, s člověkem, který mám hodně rád a je fakt šikovný, a tady v mediální světě je to jeden z nejlepších lidí. A ještě je to kamarád tak on jeden čas říká, ty ho, co vy všichni tady blázníte s tím, že nechcete ty brčka. Já když vždycky v říkám, nedávejte mi brčko, když na to zapomenu, tak uh, jsem vždycky naštvaný, protože když se ho necháš vrátit, tak oni ho vyhoděj. A on říká, Ježíš, jedno brčko, z toho se svět nezbláznil. A já říkám, no dobře. To by si Jankovi mohl říct, jeden taxikář, co podvádí, z toho se svět nezbláznil. Přesně. No. Když takhle budeš přemýšlet. A já můžu změnit, jako tuna, když odmyslím tu novináře, to, že já budu jeden z těch milionů lidí, který si nevezme to brčko, tak to můžu udělat. A pak, když budu ten novinář, tak to můžu říct dalšímu třeba milionu lidí, a třeba z toho milionu lidí, i kdyby deset tisíc lidí o tom přemýšlelo a nevzalo si ho, tak už to má hmm. smysl. A tohle já cítím. Já jako říct, že to je nějaký poslání, to je blbý. Jako nejhorší je podle mě mít jako spasitelský syndrom, že si myslíš, že spasíš tenhle svět. Ale co chci dělat? Nechci plácet jenom do v těch reportážích, ale chci, aby se opravdu ty věci měnily k lepšímu. Takže uh, ty věci sleduju, uh, pokračuju v nich. Byť třeba někdy to je tak, že druhý, třetí díl má vždycky menší sledovanost než ten první, protože lidi už mají pocit, že už se jako všechno dozvěděli, ale podle mě je to strašně důležité kontinuálně v tom pokračovat a sledovat to, aby to nebylo, že to opustíš, pak se na to všichni vykašlou. A tohle vidím, a některé věci se změnily, že prostě ty firmy třeba věděly, že já to jen tak nepustím. že, že A se bubble, tím bubble, jak jsi řekl, tak bubble tea, uh, už ne. v České republice není. není. A bubble, logi. bubble tea bubble, je bubble vlastně logi. druh nápoje. A on ten bubble tea, on by nemusel být vůbec špatný. To je druh nápoje, který vznikl na Tajvanu. Jsou to ty tapiokové kuličky a k tomu je nějaká šťáva. A když do toho nebudeš dávat konzervanty a nebudeš to barvit a azobarvivy, aby to bylo hezky barevný, tak to vlastně může být v pohodě. Ale samozřejmě ale ta firma, která to dělala tady šmejcky, mm. tak skončila mm. i možná To český díky zastoupení, ta franchise. Če ta ta mm. franchise no, no, no. česká, tak skončila Že? i možná díky tobě. Asi jo. No. <laughs> asi ono. <jo>, no. Asi <laughs> Na televizi očko, tak jste vlastně dělali tu podvodnou jako sexy game. Stálo nás to asi 10 tisíc. Konfrontovali jsme s tím Babiše a za dva dny to skončilo. Andrej, Andrej Babiš. Člověk, který má na rukou krev, měl by stanout před soudem. Ty si na nově dělal politiku. Já jsem trošku? tenkrát skončil kvůli paroubkově. A začalo to čektekem, že jo? Tak on tam prostě nechal zmlátit děti a tam se děly hrozné věci. Banát fakt jako musíte zažít. Já jsem po první životě tančil ve vlaku na stole. Všichni se otožují a ty ukazuješ svoje pero na Instagramu. Já nevím, co je špatného na lidské nahotě. Je to lepší to jako orgasmus? Zbytek těla máš na hatým. Tohle z to, co jste dělali, mi přišlo taková jako trošku spirituální pičovina. Myslíš, že je možný, aby kelner koupil novou a zároveň to nemělo vliv na to vysílání?